Takže zdar lidi, vítám vás tady u dalšího podcastu. Chvíli mi to trvalo pár dní, než jsem se k tomu dostal ho udělat, ale hodně z vás mě o to prosilo, takže samozřejmě tady ho máte. Ten test server je to samozřejmě na příští patch 9.22 ve vodku. Ten test server už pár dní samozřejmě běží, takže hodně z vás už určitě na něm bylo a už to zkoušelo. Jak víte, já na test servery nechodím, přijde mi to zbytečný. Za prvý se tím člověk trošku připraví o takový to nadšení z toho, když potom vyzkoumáte tanky, který nové do hry přijdou. A za druhý si myslím, že prostě to točí tolik lidí, že se na to prostě můžete podívat kdekoliv jinde na YouTube. A spíš tam na ten podcast má sloužit k tomu, abych já vám k tomu řekl svůj názor, co si to myslím, jestli to je špatně, blablabla. V podstatě jedinou hlavní featureou, nebo to, na co se zaměřuje patch 9.22, je revize a úprava celého ruského, nebo teda chcete-li sovětského stromu. Z ničeho nic už budeme mít, já vám to potom zvětším ten obrázek, raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, deset ruských desítek, dvě z nich jsou teda ještě neoznámený, nevíme, co to bude za tanky. Každopádně přijde tam pár nových strojů, který určitě stojí za zmínku. Bude se to týkat jak medek, tak heavin a samozřejmě i TDček. Obecně Wargaming se zaměřil na ty linie, který nikdo moc nehraje. Já si teďka vypnu tu webku a ukážu vám to, ať to můžu ukázat přes svou obrazovku. Takhle. A tady máte ten stroj, teda ten strom, jak bude vypadat v příštím patchi. Jinak vtipný je, že VGčko si nedokázalo prostě najít jako obrázek, který by nebyl v azbuce. Takže, nebo v azbuce nebyl by v tom ruském značení těch tanků. Takže nelekejte se těch názvů. Jo. Tohle je prostě oficiální obrázek, který použilo VGčko v oficiální zprávě na svém webu. Ale to je jedno, to je z toho jasný i tak. Je tady hrozně moc změn, takže pojďme se na to podívat, pojďme to vzít z vrchu. Tahle ta linea zůstane taková, jaká je, to znamená ISU, objekt 74 a 268, tady není co řešit. Tohle to je linea, kterou nikdo nehrál. A ta končila doteďka 263 na 10. týru. To se změní, na 7. zůstane to SU100M1, a na 8. zůstane SU101, ale tady bylo, že na 9. byla SU-122-54 a na 10. byla 263. 122-54 prostě zmizí ze hry, ta už prostě čus, pokud ji máte v garáži, tak prostě zmizí, ale 263 se přesunula na 9. a 268 verze 4 přibude jako nová desítka. A co jsem se koukal, nebo co kluci říkali, a jsem se koukal na něco, tak ty TDčky budou hodně dobrý. A ta 263 v podstatě jediný, co pořádně ztratí, je reload. A jinak ten tank i jako na desítce je docela dost schopný, má pohyblivost, má pancíř. Když potkáte tenhle ten tank na 9. tiru v Haldownu, tak jako můžete mu udělat zase pápa, protože reálně 263 je probitelná v Haldownu pouze goldovýma nábojema s nějakých 320-330 pene do mantletu, jinak ne. Takže na 9. to určitě bude dost silný stroj. No a ta desítka nabízí pohyblivost, dost slušný pancíř. A dělo, co dává za 600 pád, jo. Takže určitě to bude zajímavý, já nevím, jestli to budu hrát, já tu 263 mám vyzkoumenou, takže možná, že obětuju kredity a koupím mi zpátky, abych měl dva nový tanky v garáži, ale jsou to TDčka bez věže a to mě nikdy moc nezajímalo, takže tuto lineu já asi nějak moc řešit nebudu. A pak tady máte další line, ta se nemění, to jsou lighti, to všichni víme. Nevím, jestli předtím šlo jít z LTTBčka na TP4, to si teda nejsem jistý, je to dost dobře možný. A není to každopádně moc důležitý, takže lighti se nemění. No, a tady nám pomalu začíná sranda, to je 44, tak tady se nic nemění, pořád 54, 60, 40, ale z osmičkový T44 už půjde jít na 430, což je v tomhletom peči 921 pořád ještě desítka, takže desítka se přesune na devítku, a přibude tam nová desítka, objekt 430U, tady je Y, ale to je asi v azbuce U, já azbuku neumím, takže nevím. A každopádně, takže desítka půjde na devítku a přibude nová desítka. A tady pro vás je to tak, Wargaming to tady píše, ačkoliv trošku zmateně, tak to tady ukazujou, že tady je taková tabulka. Takže pokud už máte vyzkoumanou tu desítku, v tomhletom peči, tak dostanete vyzkoumanou devítku a dostanete desítku do garáže. Pokud máte vyzkoumaný, tak dostanete vyzkoumanou devítku a vyzkoumanou desítku. A pokud máte zakoupený, tak dostanete jak devítku do garáže, tak desítku, což je podle mě super deal. Takže tohle to se určitě vyplatí. Pokud máte možnost si
do nějakého toho ten patch může vyjít plus minus nějakého 18. února, plácnu něco kolem toho data. Pokud do té doby jste třeba blízko v té laně, určitě si vyspěte 43, protože se vám to vyplatí. Dostanete dva nové tanky zadarmo, pokud jeden z nich nechcete, můžete to třeba prodat. Posádka jasná, vybavení tohle jasný, blablabla. Tohle to má VGčko napsaný špatně, nechápu, že se na to nedali pozor. A tohle je absolutně nesrozumitelná věta. Statistiky, vítězné znaky a mistrovské oznaky zůstanou na vozidle objekt 430 na 10. úrovni. To není pravda, tohle, jednoduše to není pravda, a protože 430 na 10. úrovni nebude. Bude 430 na 9. a nebo 430 U na 10. Takže to dává smysl. Mě tohle zajímalo, a tak jsem se zeptal Kai, který že přímo už na tomhle tom dělá a ten už má jako dost velký vhled. A Kai mě odpověděl, jak to tady bude s tímhletím, se statama, se znakama a blablabla, s metailama, whatever. Bude to tak, že ti z vás, kdo hráli 430 ve chvíli, kdy to byla desítka, to znamená tak, jak je to v tomhle tom peči, tak budou mít ve statistikách objekt 430B, a to bude vlastně ten objekt, který je teďka. A pak budou čistý ta statistiky pro ten devítkový 430 a čistý statistiky pro ten desítkový 430U. Takže tuhle tu větu ignorujte, není to správně, nedává to vůbec ani žádný smysl. A sleva bude přesunuta, to nás nějak extra nezajímá. Takže takhle to bude se 430, přijde tam tenhle ten tank, obě 430U. Vypadá to zatím, viděl jsem nějaký gameplay, vypadá to prostě jako lepší 121. 120, která má lepší všechno, kromě reloadu. Takže 5.9 rychlost střelby, tam má myslím, že 6.25, jestli se neplatu, to bude dělat třeba reálně nějakých 2 až 3 desetiny reloadu, spíš 2. Takže tak, rozhodně to bude velmi silný metko, tenhle ten tank, určitě, určitě si ho vyzkoumám, těším se na něj. Takže vypadá docela badass, líbí se mi, jak vypadá. Z tohoto úhlu to vypadá skoro jako 113, možná to bude spíš podobný 113 game stylem. Uvidíme, jak ten pancíř bude fungovat v praxi, ale vidíte, že ty úhly tam fakt jsou. Tady takhle by to vypadalo skoro jako 113, no takhle, spíš jako 121. Ale určitě to bude zajímavý, těším se na tenhle ten tank, bojím se, aby nebyl trošku OP, ale no, ono se to vždycky nějak srovná nakonec. Takže to máme metka a pojďme se vrátit ještě jednou k tomu screenu tady. A takže tady jsme došli vlastně metka, no a potom ta lajna, co má věže vzadu, to znamená 44, 416, 432, tak tady přijde nějaký tank, který Wargaming ještě jako neodhalil, nebo nám neřekl, co to bude. A předpokládám, že to bude taky něco z věží vzadu, aby to dávalo smysl, protože obecně VGčko se poslední dobu snaží, asi poslední rok, aby ty linie těch tanků měly daleko větší konzistenci, než měly předtím. Proto třeba vymazali hvězdu a přidali Badgera, a proto dali francouzským terečkám autoloadry a přidali Focha B a teda a teda. A že oni chtějí, aby ty tanky víc seděly za sebe. A právě to tady i ukazujou prostě, že aby 430 byla tam, kde je, protože 430 je normální metko, nemá věž vzadu, že jo. Takže tady něco přijde, bude to asi něco z věží vzadu, nějaký metko, nevím zatím co, neví to z nás nikdo. Tak, samozřejmě další část celý týhle srandy, tak jsou heaviny, takže máme ISKO na sedmičce, na sedmičkovém týru, to všichni známe, všichni dobře víme, ale už z ISKA nepůjde jenom IS-3, ale už půjdou dva tanky, a půjde ISM a následuje objekt 705, a objekt 705A. Ten objekt 705 a 705A jsou tanky, ten objekt 705 teda, ten je na devíce, a 705 na desíce, jsou to tanky z věží vzadu, ta 705 spíš tak jako uprostřed, spíš taky vzadu. Prostě obecně, to jsou heaviny z věží vzadu, a VGčko deklarovalo, nebo prostě říkalo, že to má být něco jako ty německý heaviny, to znamená něco jako VKčko na devíce a potom to, ten Panzer 7. A uvidíme, jaký to bude mít armor, jak to bude fungovat. Ta desítka vypadá relativně zajímavě, já vím, že se za chvilinku ukážu na screenech. Ale já ty tanky z věží vzadu třeba osobně moc nemusím, takže se na ně nějak extra netěším, ale uvidíme. No a potom z IS 3, ještě se budou dělit dvě liney, zase vám doporučuji ti z vás, kdo můžou vyzkoumat nebo koupit té desítku, udělejte to, protože místo té desítky potom něco dostanete, hnedka vám ukážu co. A z té desítky potom něco půjde dál. Půjde nějaká desítka, o který zase ještě nic nevíme, zase pravděpodobně nějaká, no ne pravděpodobně, určitě nějaká heavina. No a na devíce se nám objeví obě 257 a půjde klasicky na IS7, takže ti z vás, kdo mají té desítku teďka v garáži, tak dostanou obě 257 zdarma. A to je, což je docela dost důležitý vědět. No a další lena, to už nic nemění, KV4ST, IS4 a Artiny. Tak, pojďme si ukázat ty tanky.
trošku blíž, takže tady jsme si to říkali, 430 účko a tohleto jsou ty heaviny z větší vzadu, to je ta osmička, ISM-ko a tady vidíte tu desítku, ale ta devítka tady není ukázaná a určitě si můžete někde najít. A ta desítka, víte, že rychlost střelby 3,3 a poškození 650 není zrovna moc. Není to zrovna moc, takže uvidíme, jak ten tank bude fungovat v praxi. Ten pancíř bude asi dost silný. A vidíte, že to nemá ani žádný jako weak spot na běži. Takže když se to dostane do Haldanu, tak to bude asi hodně silný. Ale uvidíme zatím ještě asi brzo předbíhat. Je to takový zvláštní tank, mně se moc nelíbí. Ale já spíš jako nemám kladný vztah obecně k tankům z věží vzadu. Takže tady máte tu objekt 257, a to je místo té desítky, takže tady to máte, pokud ji máte vyzkoumáno, bude vyzkoumána ta 257 do více, pokud máte koupenou, tak vám rovnou přistane v garáži ten objekt 257. A takže tady se dávajte pozor, či si to ještě přečtěte, abyste si tím byli jistý. Opět, tohle to si vsadím, že nebude platit. Ne, tady to bylo, počkejte. Na tomhle tanku. Tady ještě někde bylo jedna ta věc ohledně těch statistik. Ale myslím si, že to prostě VGčko udělá tak, tady si myslím, že to bude. Jo, tady to opět nedává smysl, já se k tím tady ještě vrátím, ale statistiky vítězné znaky a mistrovské oznaky zůstanou na vozidle objekt 263 na 10. úrovni. Úplně stejná chyba jako s těma metkama, žádný objekt 263 na 10. úrovni není. Takže tady si myslím, že to bude se statistikama úplně stejně, jako to udělají u těch metek. To znamená, že vám dají čistý staty pro oba dva ty nové tanky a ty staty z desítky 263 vám uloží pod nějakým jiným jménem. Pravděpodobně. No, a takže to jsou ještě TDčka a tady máte to desítkový TDO. Vidíte zase dost dobře sklopený pancíř. Řekl bych, že tohle bude weak spot, takže asi to nebude úplně nezničitelný. Ale slušná rychlost, ale zase DPMko, jo. 3,5 rány v minutě na 650, to není o moc lepší DPMko, než má ta Hevina. Takže uvidím, jak to bude fungovat. Tady si můžeme podívat na nějaký screeny. V podstatě to je podobný podvozek, no, on to není úplně podobný, ale trochu podobný podvozek, jako má 263. Pardon, 268, s tím, že to nemá tu štiku. A tady vidíte, že ten spodní plát bude asi docela. On je dost silný, teda, co jsem slyšel, ten spodní plát, ale je velký, tak asi bude rozgoldit. Uvidíme. Možná, že jediný, kam ten tank budete moct střílet, je do toho weak spotu, těžko říct. Takže to je TDčko, jak říkám, ty TDčka já asi možná ani moc rád nebudu. Uvidíme. Uvidíme, jestli si mě bude chtít obětovávat kredity na to kupovat tu 263 nebo ne. Zase asi to možná za to bude stát, těžko říct. Tak, takže tohle jsou teda změny v tom sovětském stromu, to je v podstatě hlavní věc, co nás čeká. Ale já, když jsem se ještě hledal nějaký podklady tady po ten podcast, tak jsem se koukal tady sem na Armored Patrol, což je blok, který, kde jsou prostě novinky o vodku, anebo obecně o tankách. A kromě toho sovětského stromu, tak jsou tady ještě další věci, že bude vylepšený matchmaker, to znamená, že budete dostávat víc rovnoměrně útok a obranu, střetnutí, případně tu velkou bitvu. Tak, tady customization, to nás nějak extra nezajímá. Ale, co je hodně zajímavé, je tohle. Změny pro hodnocení bitvy, pro ranked battles. Oni, nevím o tom, že by VGčko říkalo, že bude nějaká sezona. Každopádně tady k tomu vám ještě řeknu pár věcí, protože to je hodně zajímavý. A relativně se to hejbe tam, kam bych já rád, aby se to hejbalo. Takže tady jsem docela rád. Sezona bude trvat 3 týdny a nebude rozdělena mezi žádný jakoby fáze nebo části. A místo pěti ranků bude 15 ranků. A změnily se podmínky pro vydělávání těch ševronů, těch prýmků. A to dost dobře, nebo rozhodně je to velmi dobrý krok správným směrem. Takže 10 lidí, 10 lidí z výherního týmu a jeden hráč z týmu, který prohraje, dostanou prýmek. A to je jako na tým normální, to už bylo předtím, ale topoví 3 hráči na výherním týmu dostanou 2 ty prýmky. A to se mi hodně líbí, tahle změna, protože vás to motivuje k tomu hrát líp, než ty lůzy pod váma, který se tam jen tak motali, dali si 3 rány a stejně dostali to stejný, co ten topový hráč. Tohle se mi hodně líbí. Jsem rád, že to tam dali, protože to už jsem říkal předtím, že by to bylo super, aby to tam bylo. Takže to jsem rád. A 11. až 15. a 11. 15. na výherním týmu a druhý až 5. na proherním, tak i nestrácej, ani nezískávaj, což je taky super. Hlavně to, že tam jsou i ty hráči z proherního týmu. No a ty, co prohrajou, jsou 6 až 15, tak ztratěj. Pardon. A tady tohle tomu moc nerozumím, řekl bych to, že to bude tak, že určitý rank si můžete jakoby pojistit, tady je to shielded, shield je štít, no a můžete si ho nějak jako
ochránit tím, že i kdybyste třeba spadli a měli byste spadnout od toho ranku, tak díky tomu, že ho máte jako shieldnutý, tak se vám to nestane a zůstane na tom ranku, něco takového. To ještě uvidíme přesně. No a pak reward interface, blablabla, to už nejsou důležité věci. Ale každopádně tyhle ty podmínky pro ty primky se mi hodně líbí a z takovýhle podmínek bych to určitě hrál. A jinak tady vidíte, že oni vám to dají poprvé za to, co v vodku funguje, tak vám tam dají vlastně do těch, který, že tam bude nějaký vozidlo, který ještě ale neodhalili, takže tam bude two announced vehicles, prostě to tam bude v těch 3. No a pak jsou tady, klidně si to najdete, Armored Patrol, List of Changes, pak je tady hrozně moc buffů, tanků, nebo prostě změn tanků, co bych vypích akorát, tak je tohle. 54 first prototype dostane asi dost slušný buff. A na to se těším, ten tank asi budu hrát o dost víc. A pak 44, protože 44, to asi moc vás lidí, jako moc lidí nemá. Každopádně 44 dostane ještě buff motoru a disperze a rychlosti dozadu. Pak je tady x různých dalších změn a u TDček, ale to už je na vás. A samozřejmě já mám 40 HDčka. Takže tohle ve zkratce ten příští patch, já osobně na to mám dobrý názor, protože si myslím, že VGčko, ačkoliv některý lidi říkají, že ne, že už je tam těch tanků dost a vůbec, tak jakoby můj názor na to je to, že je dobře, že oni míchají s těma strobama a že pořád máme nějaký změny v těch tankách, že ve výsledku, nehledě na to, jaký jsou mechaniky ty hry a jak ta hra funguje nebo nefunguje, tak to, proč to ty lidi hrajou, je to, že si můžou odemykat další tanky, případně hrát další mapy. A samozřejmě mapy tomu zatím chybí té hře, což je trošku škoda. Já doufám, že s příchodem těch HD map se ten na ten problém odstraní, protože každá mapa bude trošku vypadat jako nová, ale reálně si myslím, že je dobře, že se tohle děje. Já se těším, protože zase budu mít moc co hrát, co markovat, co expit. A obecně zase přichází nová motivace do té hry. Takže tak. A samozřejmě, pokud o tom chcete vědět víc, já jsem tohle to udělal spíš fakt jako informačně. Pokud chcete o tom vědět víc, tak si hoďte do YouTube nebo kamkoliv jméno toho tanku a tam určitě najdete gameplay. Dělal to hodně youtuberů z testů, vám určitě ukáže nějaký gameplay. Takže tak. Tak jo. Já doufám, že vám to trošku pomohlo. A rozhodně si dejte pozor na to, který tanky mít v garáži, který ne. A teďka, co se týče tohoto toho peče, tak se určitě vyplatí mít v garáži obě 430 a T10. To jsou dva tanky, které určitě chcete, pokud máte tu možnost, tak si je kupte do garáže a nechte je tam před příštím pečem, protože dostanete tanky zadarmo. A samozřejmě případně ještě obě 263, pokud vás zajímají TDčka. Tak jo, já vám děkuju za sledování tohoto videa a budu se na vás těšit zase u nějakého dalšího. Mějte se a čus.